Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa ze hry Wolfenstein The New Order. Minule se skončí tím, jak jsme se dostali do tohohle Beliku, Belik se to jmenuje, do tohoto pracovního tábora, kde jsme nalezli Sephrotha. Sephroth, nebo jak se jmenuje, tak nějak? Jo, a my musíme najít ten zdroj energie, tak. Tak teď jenom záleží, kde to je, jestli se jako třeba tady máme jako balíkové vrátit. Čau pane, ty jsi na tom nebyl asi dobře, že jo? OK. Ale hlavně bychom taky jako hodil nějaká zbraň, kdybych dostal, to by bylo taky super. Ale kde to může být jako ten zdroj energie, tak asi když půjdu k němu, tak asi to moc nepovrčí, co? Nope. Mapa? Aha, tak počkej. Proč tam na mě čeká tam, aha, tady. Tak počkej, vezeme do ní. Co pak? Strength. I was a big guy like you. I would do something about the god they call the knife. He's inside the guard's barracks. Likes to drag prisoners in there, tortures them. Seen the smoke rising from the chimneys afterwards. Okay. Takže musíme najít nějakého pána, který mu se říká The Knife. Vidíme. Not asking you to do anything, but the right thing. To víš, že to udělám. Okay. Oh god. Stench in here. Nevypadá to tady pěkně, tak... To je to klasický tábor, že jo, pracovní, tak co byste chtěli? Teď to vlastně to nebude moc procházka rájem. A máme se až tamhle. OK, to je pěkně daleko. Říkám, ale toho pána určitě zabijeme. A hlavně tady toho hodně na sebrání, takže bych chtěl opravdu sebrat všechno, neli co nejvíc, ale armor, super, ten se bude hodit. Tak, pak je tady. Hele, Enigma kód, bezva. Tak, máme první. Všechno? Asi jo. Tak jdem dál. Dachtest wohl, du könntest dich in mein Haus schleichen, was? Solche Dreistigkeit habe ich von Ungeziefern wie dir noch nie gesehen. Unglaublich. Da denkt man, man wüsste, wie ein Insekt denkt. Und was von ihm zu erwarten ist. Doch weit gefehlt. Du erbärmliches Stück Scheiße. Ich werde... Jede einzelne Kakerlake zertreten. OK, takže to teda vypadá... Wow, ne, ne, ne! Chtěl jsem říct, že takhle to, tak to teda vypadá, že jsme se odtamtud, nebo od něj dostali, že to byl asi ten pán, jak se jmenuje The Knife, jak si říká. A my jsme konečně získali další, no, další zbraň, aby jsme se odsud mohli nějak dostat, ale... Ten pejsek toho jsem si opravdu nevšiml teda. Uvidíme. Macht und Wissenschaft. Síla a věda. OK. Načte se to někdy ta hra, nebo jako spíš ne? Záleží teď. Ale bylo tam docela hodně těch vojáků, takže jsem na to docela zvědavý, kolik jich zabiju stealthově, než
spust nějaký poplach, což si myslím, že asi v mém případě nebude trvat moc dlouho a bude o mě vědět celý ten tábor. Hm? Proč ne? Tak, zkusíme to znova. Promiň, pejsku. Říkaj, že jsi to neslyšel. Asi ne. Tak, tamhle je pán. Já ho zkusím teď rychle zabít. Než teda tady začnu to prohledávat. Dobrý. Máme sice další, ale to je mi teď jedno. Tak hlavně, že máme teď zdraví. To je mapa, tak tu si hned vezmem. Ta se bude hodit. Jo, tak máme mapu. Super. Tak a podíváme se trošku okolo tady, kam my musíme úplně jinam. Ok, takže. Co pak máme tady? Tady jsou ty spalovací pece, ze kterých jsme jen tak utekli. Armor. Tady nic. What? Vypadalo divně. Jak se ten pes narovnal. Čekej. A my musíme ale asi tudy po schodech, že jo? Tak počkej, tak já se vrátím. To je napsáno. Co teď jsme bylo ten bytel lezenci abšit 101G. Zákaz vstupu. Nebo jsem zakázán. Můžu tě bodnout? Yep. Tak a tady někde byl jeden pán. Tamhle je. Jo, to je jediný tady. Že jo? Jo. Oh. Jej, toho jsme potkali před chvilkou. Co mu udělá teď? No. Ok, myslím, že mu dělá furt to samý dokola. Fuj, to nechají si tu krev na tec, ne? Jo. Tak co pak je tady? Nic, počkej, to jsme přišli, ne? Jo, to jsme přišli. Aha, ok. Takže můžeme jít. Protože tady už nás asi žádný štěstí nečeká, ale můžeme sebrat, to je úplně jedno. Tak a tady už zase potichu, trošku. Protože by to nebylo dobré tady běhat, takže tamhle je pán a nikdo. Dělej, há signál detected. Takže tady někde bude ten jejich velitel. Dobrý. Kouhledni si. Tak. A tam ten pán, jo, ten šel, ten jde tamhle. Tamhle je ten komandant. Tak, tady je to nic. Můžu se, můžu. Co pak tady máme? Máme ten Enigma kód, ten se vždycky hodí. To si tady pro jistotu nechám. Čekej, můžu vykoukávat vlastně, nebo nemůžu, nemůžu. Tak. Oh. Málem mě viděl. No. A musím, že mu to ale jako musí dojít, ne, když tady je otevřeno. Říkám, já teď nechci, já nevím, jak on hlavně, jak on má daleko, velkou tu trasu, kterou on chodí. Aha. What? To že zmizel. A jsme ještě s tím ho se potkáme tady v tyhle tý jítý. Wow. Ta kamera mě jako nevidí, jo, nebo co? Wow, to bylo těsný teď. To bodnutí, aha, tam je ten komandant. Toho zabijeme jako prvního. Jo, to je on dokonce. To byl ten The Knife. Smolík, co? Kdyby viděl ty ruce, aspoň co máme, hele. Dobrý, takže máme, už máme teda nože. Tady někde by měl být ještě něco schovaný, jo. Tady Enigma kód, dobrý. Tak jsme před chvilkou byli. To by už asi nepomůžu, co? Hmm. Tak a počkej, tady někde. Kolečkem se hází, že jo? To. Dobrý. Já myslím, že za to je i ten perk nějaký.
Jeden z 20, no jasný, to je ještě na oně dlouho. Tak, půjdeme dál. Proč se nemůžu vzít? A sem do těch nemůžu, do těch dveří nikam, ten rovnou bude mít další ten. Další. Sběratelský předmět. Mě asi neuvidíš, co? Tím líp. Kuk. Dobrý. Zkus se otočit. Dobrý. Ale hlavně tady jako vidím psí žrádlo, tak to není moc dobrý. Ale. Akorát jsi Lufthotel, Autem Ersenplatz. Habenslief, Lust auf eine entspannende Urlaub, dann dürfte die Perle der Mittelmeers das beste Luxushotel Kroatiens eines Blick wert sein. Die Anlage wurde in letzter Ausgabe des beliebten Magi-Reisens zum besten Urlaubsziel in der Welt gekürt. Die Perle des Mittelalters befindet sich in der wunderschönen Stadt Rabak direkt an der strahlenden blauen Adria. In einem Gebiet, das berühmt ist für seine weißen Strandstände. Okay. A ke nejlepší hotel na světě. Hele, tam. Enigma kód, já to vidím. Dobrý. Hele, to musíme deaktivovat, to je ono, že jo. Security system disabled. Need to find Seth. Nepovídejte, jo. OK, to se hodí. Počkej, můžu? Nope. Teď jsme to vypli teda v tom případě a my se teď za ní můžeme vrátit. Já si myslím, že to bude trošku složitější teda. Ale udělal jsem to. You did the right thing, didn't you? Sometimes it's hard to know what is right. But what you did was a good thing. OK, tyjo, tak to se vyplatilo. Získali jsme teda zlatý předě nebo artefakt a to je tato krásná dýka zlata. Proč ne? OK, papa. Ale, kde je ten pán? Tady je, že? Je to on? Nope. A kde je teda? O, myslím, že tady nebude těžký najít jako. A tady je. Čau, mám to hotový. Sometimes we have to find other ways of resistance than violence. The slightest adjustment of the chemicals destabilizes the mixture. Structural soundness erodes, mold develops. Security systems. It's done. Wow, Shimshin. What is your name, Igor? Blaskovich. Blaskovich, yes, Blaskovich. So, now the security systems are disabled. You can go past this gate, back through the factory, out the blue gate, inside block 6, where the command control building is located. Sneak inside, get the detonic battery. Please act urgently before anyone notices what you have done. Be'atzlacha, Ingele. Inside. That's good luck. Okay. Takže musíme najít tu baterii, kterou už nám řekl v minulém díle, že máme najít a musíme si pospíšit, dokud nezjistí teda než... to jsme udělali, takže tady by tebe šnit. OK. Tak máme zbraně, máme, dobrý. Tak hlavně potichu, protože no, já myslím, že asi... Je to známý, tady jsme byli přece taky v minulém partu. Můžu si nějak lehnout? Já si pamatuju, že to taky nějak šlo si lehnout, ne? Nebo? Z? What? Nechápu, co znamená tohle z toho, ale OK. Tak. Nevím, já si myslel, že si nějak můžeme lehnout. Kvečkem. RT. Zkusíme ještě jenom pomačkat, jako ono něco z toho fungovat si myslím, že bude ta mapa. Tak ne, tak až tam na to. No to se koukám, že se nikdo není, tak počátku takhle stealthově netuším. Tak to jsme tady. Wow, co děláš? No vidíš. Počkej, já se tam vrátím, jestli jsem tam náhodou či? Ne, nic jsem tam nevynechal. Nebo aspoň to tam neukazuje nic. Ale i tak to tady zmáčkneme.
Dobrý, tak jsme v bloku 6. Here we are. Camp Command Building. Okay. Wow. Tak to bude na dlouho, než to tady zjistíme. Že musíme sem. Zajímavý. Až tamhle dozadu. Samozřejmě, že to nebude na začátku. Tady nikdo není, jo. A někoho slyším. Já vím, kdo to je ten mladý s tou paní. Kruger, nebo jak se jmenuje, ne? Nebo tak nějak. Já to ty. Jo, tak tam máme jít, no, já se ještě podívám sem dozadu teda. Počkej, jsme tady, jasně. On to asi jedno, kudy půjdeme, že jo? Podle mě. Takže na kouze nám to tady v obě cesty. Tak můžeme jít buď tudy. A nebo tam. To asi úplně jedno, kudy půjdeme, ne? Tak jak to fungovalo teď tohle, jo, takhle, jasný. Tak, dobrý. To je takový podle mě takový jako zadní... Tohle je podle mě jako takový zadní vchod si spíš myslím. A že tam ty dva najdeme tak jako tak. To je výhled. Tamhle je pán. Zkusíme ho zabít. Že po něm hodíme. Aha, myslím, to je dva dokonce. Já po nich chci hodit ten tu dýku. Was zum Teufel? Was zum Teufel? Gute Frage. Shoot. No, on je nevidí. Jdeš sem vůbec? Ne. OK. Kam zmizel ten pán? Nevím. Ale radši se po něm podívám, než začnu vůbec něco sbírat. Tamhle. Merkwürdig, to teda. Už tak merkwürdig je podivné. Nebo divné, když je něco, tak řeknu merkwürdig. Že to tam ani nebylo přeložený. Kde my jsme tady, jasně, že sem nemůžeme, ale. Něco? No to je tohle. Veš? FR Stift. Jsem myslel, že to bude nějaký to. Nějaká kudla pěkná. Co je napsanýho? Iman Švel. To se nedá vůbec přečíst, jak je to takhle to v obráceně. Tady nic není, počkejte někde, ale... Ale to se hodí. Nemyslím, jsem tady. A tady někde vzadu bude něco na sebrání. Můžu to? Nemůžu. Tady? Jo. Digma kód, to se hodí. Tak a tady už nic není, pak je to až nějaký další teda místnosti. Mörderhojte Hindmarva Berlin 7. november, ježiš, to jsou strašný slova. Fernsübertragung der Hinreichtung des... to nebudu číst, to jsou strašně dlouhý slova, já nám to hezky potřebuji díl, než si je přelouskám, protože němčina má strašně ty dlouhý slova a to je... I já s tím mám problém. Ale tamhle vidím něco zlatýho, tamhle je pán, tamhle taky, tamhle je pes. Wow. Tak co, půjdeš za mnou? Půjdeš. A koukal se na ty, bylo vidět, jak se podíval na ty schody. Jdeš nahoru? Nope. Odsaď bych to hlavně nehodil, abych ho zabil. Tři pánové. Ty, já se bojím docela. Tam naběhnout.
To může jakoby takhle, že by takhle vyskočil. Shot! Prčic. Wow, klidni to! Promiň. Tak. What? Dobrý. To ty troubo jeden. OK. Whatever. Čekej, ale já jsem měl víc těch nožů. Ty jsou asi nenávratně pryč, koukám, co? Jsem ještě jeden. Počkej, vlastně to bude v tom druhém pánovi, to už nikdo není, že ne? Ne. Dobrý. Tady mi nůž, dobrý, tady máme gold. S tu zlatou bastu, já nevím, jak se to ne, busta, ne? Nebo bašta, nebo bušta, nebo jak se tomu říká. Hele, enigma kód. Tady dnes jsme viděli tam. Jo, to je jiný. Já jsem skoukal sem. Tak. Tady nic. Jo, to je ta paní, o který jsem mluvil, to je ona. Když vidíte psí žrádlo, tak to znamená, že tam vlastně... Tak tam, že budou psy, takže nám to opravdu bacha. A už nic? Ne. Ale další noviny. Ausmerde the gasless explosion in London. OK. Tak to já sám to ukládá, což je super. Tamhle jsou dva. Škej. Tak a to je pak enigma kód. Kde my jsme? My jsme tady, takže tady tahle tam taky něco je. To se hodí. Tamhle je jeden a tamhle je druhý. Wow, jak na mě naběh úplně, ne? Ty jo, to bude jak duch úplně. Podivný. Čekaj, tady někde je to ještě něco na sebrání. Kde to je tady někde? Tady. Ha. Enigma kód, dobrý. Ein Saboteur! Hier, den erkenne ich von der Selektion wieder. Na nein, noch davor, Bobby. Der Nachtzug. In einem Abzeichen zu erteilen ist ein Amerikaner und ein Anarchist, hä? Ein Amerikaner? Gut. Sofortige Liquidierung von ihm und allen Insassen von Block 4. Sollte eine eindrückliche Warnung sein für all die Schweine, die allein Aufstand gedacht haben. Alarmiert sie an Faust! Jawohl, Herr Kommandant. Dabei muss ich aber nicht dabei sein, oder? Der Gestank dieses Ortes, ne? Mach, was du willst. What were you thinking, you stupid idiot? You down. At the end of the earth, I will fight you. Your skin charred. Your fats rendered. Your kind exterminated. In the end, I will feed your flesh to the furnace. Now we're free, everyone. Understand? We're down from the camp.
Open the garage door, steal a vehicle, and crash through the gate. Let's go. OK, takže. Herr Faust, to je ono. A myslím, že jsme nevynechali jednu tu. Jeden Enigma kód. Nevím, no to je jedno. Koukám teda, že to bylo pěkně nechutný s tou paní Engel, jak měla tu tvář znetvořenou. Ale bylo to zajímavý a hlavně teda je bezva, že jsme se odsud dostali, zatím jsme se odsud dostali, ale jak to bude vypadat tady hlavně dál, to si teda necháme až na příště. Herfos, ok, já vám teda velice děkuji za pozornost. Doufám, že se vám této video aspoň trošku líbilo. Pokud ano, určitě nezapomeňte dát palec nahoru na nějaký pěkný komentář a já se na vás budu těšit buď ze Wolfenstein The New Order, nebo u jakéhokoliv jiného let's playe a ahoj!